Za 9 let máme velmi dobré vztahy a opravdu já si ji obrovsky vážím za to, co tady dělá třeba v zemědělském výboru. František Talíř je mladý, neokoukaný s vlastně dalšími kandidáty. On může být, nebo on se může na těch volbách takový profilovat, že bude v budoucnosti určitě lídr KDU ČSL. A naším úkolem těch zkušených je jim, Františkovi a dalším, prostě pomoci udělat co nejlepší výsledek a přinést co nejvíce bodů pro KDU ČSL.